Dobrý den, dámy a pánové. Vítejte v další lekci intenzivního kurzu češtiny. Zdraví vás Jana z ilearnczech.com a dnes se spolu podíváme na to, jak můžeme 2 způsoby vyjádřit, že něco někomu patří, to znamená, čí něco je. My jsme se to už učili, už jsme si trošku řekli o posesivních adjektivech. Dám vám tady do karty odkaz na předchozí videa. No a dnes můžete vidět, jaký je rozdíl mezi tou formou genitivu a formou posesivního adjektiva. Můžete používat oboje, často když lidé mluví, používají tu formu genitivu a ta forma posesivního adjektiva je možná trošičku více formální a je trošičku komplikovanější. Ale bude fajn, když budete umět oboje. Takže tady vidíte, že majitelem je muž. A když je majitelem muž, tak v posesivních adjektivech budou koncovky úv, ova nebo ovo. Nemám tady plurál, mám tady jenom mužský, ženský nebo střední rod. No a my budeme dneska mluvit hlavně o jídle. Ty příklady jsou hlavně spojené s jídlem, protože v učebnici Česky krok za krokem 1 je ve 20. lekci téma jídlo. No, tak pojďme na to. Petr má salám. Čí to je salám? Ten salám je Petra. Takže to je salám Petra. Pojďme nejdřív udělat ten genitiv a potom budu dělat posesivní adjektiva. Pavel má koláč, to je koláč Pavla. Tady vidíte tvrdou koncovku a vidíte, že tady taky zmizelo to e, není tam. Tak Honza má hrnek, čí to je hrnek? Ten hrnek je Honzy, nebo to je hrnek Honzy. Honza je muž, pozor, jestli to ještě nevíte. To je domácká forma jména Jan. Tak, Tomáš má řízek. Čí to je? Ten řízek je Tomáše. Dám vám do karty taky odkaz na video o koncovkách genitivu, jestli si je chcete zopakovat. Měkká koncovka je e. Takže to je řízek Tomáše. No a kolega má oběd, to je oběd kolegy. Nebo ten oběd je kolegy. Jak můžete slyšet, říkám 2 různé věty, ale v obou větách se používá genitiv. Tak, Martin má šunku, takže ta šunka je Martina, nebo to je šunka Martina. Zdeněk má housku, ta houska je Zdeňka. Nebo to je houska Zdeňka. Tak tady pozor. Není e a ten háček se přenese nad n. Zbyněk má polévku. Ta polévka je Zbyňka. To je polévka Zbyňka. Stejná věc. Tak Němec má večeři, ta
večeře je Němce, to je večeře Němce. Němec jako národnost nebo Němec taky může být příjmení nějakého Čecha. Táta má snídani, ta snídaně je táty, to je snídaně táty. Dědeček má pivo. To pivo je dědečka. To je pivo dědečka. Syn má maso. To maso je syna. To je maso syna. Bratranec má kuře. To kuře je bratrance. To je kuře bratrance. Manžel má vejce. To vejce je manžela. To je vejce manžela. Host má jídlo. To jídlo je hosta. To je jídlo hosta. A teď posesivní adjektiva. U těch posesivních adjektiv, na rozdíl od genitivu, je ten člověk první. Takže tady byla první věc a potom bylo jméno nebo byl ten člověk ve formě genitivu až na druhé pozici. Tak se to říká správně, tak se to píše správně. I když můžete některé Čechy slyšet, že to říkají v obrácené pozici, ale to není správná spisovná forma. U posesivních adjektiv to jméno je první, naopak se normálně nedává až na druhou pozici. Pojďme na to. Čí to je salám, to je Petrův salám. To je Pavlův koláč. To je Honzův hrnek. To je Tomášův řízek. To je kolegův oběd. To je Martinova šunka. To je Zdeňkova houska. To je Zbyňkova polévka. To je Němcova večeře. To je tátova snídaně. To je dědečkovo pivo. To je synovo maso. To je bratrancovo kuře. To je manželovo vejce. A to je hostovo jídlo. Tak a teď se podíváme na situaci, kdy majitelka je žena. Koncovky posesivních adjektiv jsou tam jiné. Jak jsem řekla, zde je majitelka žena. Mám tady napsáno slovo majitel jako univerzální, no a koncovky posesivních adjektiv budou in,
ina nebo ino pro mužský, ženský a střední rod. Začneme opět genitivem. Když se podíváte na statistické používání těch posesivních adjektiv nebo vyjadřování posesivity, to znamená, čí něco je, zjistíte, že u ženského rodu nebo v případě, že majitelem něčeho je žena, tak se tam více používá ten genitiv než posesivní adjektivum. Asi proto, že je to ještě trošku komplikovanější, protože tam jsou některé změny v hláskách. To uvidíte, až to budu psát. Takže tady by bylo dobré hlavně umět ten genitiv. Znovu říkám, u genitivu je první věc, první je to, co někdo má, a druhé je slovo v genitivu, to znamená, kdo to má. Můžete to slyšet i obráceně, ale není to správně spisovně. Takže ten salám je Evy. To je salám Evy. Ten koláč je Jany. To je koláč Jany. Ten hrnek je Lenky. To je hrnek Lenky. Ten řízek je mamky. To je řízek mamky. Ten oběd je sestry. To je oběd sestry. Ta šunka je Petry. To je šunka Petry. Ta houska je Snachy. To je houska Snachy. Ta polévka je Olgy. To je polévka Olgy. Ta večeře je Aničky. To je večeře Aničky. Ta snídaně je Lucie. To je snídaně Lucie. To pivo je Julie. To je pivo Julie. To maso je kolegyně. To je maso kolegyně. To kuře je Miriam. To je kuře Miriam. To vejce je dcery. To je vejce dcery. A to jídlo je babičky. To je jídlo babičky. A jdeme na posesivní adjektiva. Zase první je člověk, potom je věc. To je Evin salám. To je Janin koláč. To je Lenčin hrnek. Takže pozor, tam, kde bylo k, to se změnilo na č. Nemůžete říct Lenkin, protože k je tvrdá souhláska, ale i je měkké, takže se to musí změnit. Stejně to bude i tady a ještě to bude tady a taky tady. Takže to je mamčin řízek a to je
Aničina večeře. Tam jsou 2 č vedle sebe. A to je babičino jídlo. Nevyslovujeme to tak, že tam je jasně slyšet, že jsou tam 2 č vedle sebe. Takže to je babičino jídlo. Další, to je sestřin oběd. Takže r se změnilo na ř. R tvrdá souhláska, ř měkká. Oběd. Další případ je zde a ještě tady. Takže to je Petřina šunka a to je dceřino vejce. Tak, další, to je snašina houska. Ch se změnilo na š. Těch příkladů není tak mnoho, takže nám stačí jeden. Těch slov není tolik. Další, polévka Olgy, to je Olžina polévka. G a taky H, ale nevzpomněla jsem si na žádný příklad, by se změnilo na ž. Tak a teďka ještě, co nám tady zůstalo, to je Lucína. V tom případě tam je slyšet 2 i, Lucína. Lucína snídaně. To je Julíno pivo. To je kolegyňino maso. A to je Miriamino kuře. Doufám, že to pro vás bylo užitečné a zajímavé cvičení. Jinak, co nás ještě čeká? Z lekce číslo 20 v učebnici Česky krok za krokem 1 už to je všechno. Tohle stačí. A příště začneme lekci číslo 21 a takové hlavní téma tam je zvířata, ale také množné číslo. Takže to bude téma příští lekce intenzivního kurzu češtiny. Jestli se vám moje videa líbí, prosím dejte like, sdílejte, přihlaste se k odběru mého kanálu a budu moc ráda, když mě podpoříte taky finančně. Můžete mi poslat něco přes PayPal, dát mi super thanks na YouTube a nebo se stát mými patrony na Patreonu. Předem vám za vaši podporu moc děkuju a přeju krásný den a krásný týden. Naschledanou.